Prasátko brambora. Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem tu opět s Brumlinem. A mami, co tu děláš? Máš natáčet? A tohle je vánoční speciál. Tatínek Krypák nese vánoční stromek. To je těžký. Tak a jdeme si udělat prvotřídní vánoční patlaninu. Dáme si tam sýr, pak trochu soli, mouku, vejce a ty vaše podivné kostičky. Nechcete mi říct, z čeho je to udělané? To ani náhodou. Jak myslíte? Prosím tě, naval to sem. Dostou stačí, ještě mi vycákáte všechno to těsto, no, jdeme to nalít do téhle neprůstřelné misky. A teď to jdeme strčit do ledničky. Maminko, slanino, můžu spapat zbytek toho dortu? To není dort, ale patlanina. Co to? Brumle, nastávej, tatínek Rypák chodí po střeši a myslí si, jak je nenápadnej. Jenže tohle není tatínek Rypák. To nemohli ten komín ani vyčistit, se tam nevejdu. Ježiš, já jsem tak špinavý. Snídaně. Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Brumlene, nějaký uchyl, u nás doma, krade nám dárky. Hele, hele, klídek, jo, já nic nekradu. Tak co máš v tom pytli? Tam mám dárky. Tak je koukej vrátit. Ale já jsem je přece neukradl. Tak tady jsou. Ale my jsme byli hodnější, dej nám víc dárků. Že já si vás do toho pytle strčím. Tak nás odvez k babičce a dědovi. Jak myslíte? Nasedat. Pojďte za mnou. Považujeme dítě než Karnolda. To platí i pro babičku Boženu. Ale dneska jsou slevy v Kauflandu, tak šup šup. Slevy? Tak ty by se docela hodili. Ten vzduch prozokal jsme zase snět snídaně. A pak se divím, že máme prázdnou ledničku. Když my jsme mu to slíbili, aby nás sem odvez. A tu jste nemohli pěšky? Vám z toho bude sladká. No to doufám, přála jsem si půl hračkářství, novýho bráchu a iPhone 11 Pro. Dostanu to, byla jsem hodná, ne? Já nevím, uvidíme, co si bude myslet prasa Klaus. To nedopadne dobře. Konečně dorazili Rypák a slanina a přivezli vánoční patlaninu. Nepřisypali ti tam něco děti? Možná by měli prozradit obsah svých kostiček. To byl hovězí bujon. No fuj, to snad ne. Jdeme rozbalit dárky. Můj? Nejdřív to musíme postavit. Měl bys to dělat bez návodů. Reklamy vždycky lžou. Dáme si Ferrari versus Lambo. Tak, teď zjistím, jestli jsi chodil do autoškoly. Ale tohle bylo přece pro Brumlina. On tam má totiž ještě jeden dárek, víš? Mašinka Tomáš. Hele, makronka na provázku. No, když už jsi dohrál, tak tady je tvůj dárek, Rypáku. Zase ponožky. O můj bože, ponožky. Ponožky. Jako každý rok. No a poslední dárek bude nejspíš pro Bramboru. Na novýho brácho je to moc malý, ale mohl by tam být aspoň ten iPhone 11 Pro. Co? Není to mobil? Kerme. Ale děti, to se nám hodí, ne? Ale to jsou papouči granule, já si přála praseči. To není fér, to radši dostanu panenku Barbie. Mezitím už Santa jede se svými soby domů. Moje uši zaslechly zmínku o panence Barbie. Co pak ti nestačí, ta létající makromka? Ale já jsem byla hodnější než Brumlin, opravdu. Jehehe, už zase špinavý komín. Co zas chceš? To je skutečný prasoklaus? Brambora nebo drza? Ale on nám chtěl ukrást dárky. Kolikrát vám mám říkat, že žádné nekradu? Teď jsem ti jeden přivezl. Rozbol si ho. Panenka Barbie! Aspoň něco z toho hračkářství. Ochutnejte vánoční patlaninu. No fuj! Obsahuje to sůl, vejce, mouku, sýr a hovězí bujon. Doporučuji dát zlobivým dětem pod stromeček. V tom případě vám to tady nechám.